Ve stanici techniku Vyšehrad probíhá příměstský tábor. Rozhodli jsme se ho navštívit. Co se tedy můžeme naučit? Můžete se tady naučit třeba jezdit s autíčkama, modelařit, lítat s letadlem, lítat s vrtulníkem, jezdit na minikáře, sletovat si nějaký obvod svítící nebo nesvítící, vyrobit si lodičku, naučit se jezdit na trenažéru. Určitě je to od 9 let. Přihlásit se můžete přes internet, ale je to potřeba dostatečně včas, protože příměstský tábor je naplněný už někdy v dubnu. Co se ti tady nejvíc líbilo? No tak, dá se říct, že mě asi nejvíc bavilo to modelářství, když jsem opravoval, jako by dělal nové křídlo takovému starému letadlu. Pak se mi taky líbilo, jsem tento rok měl v závodách minikár, velmi dobrou minikáru, byla pohodlná na zadek. Dnes jsme se seznámili se stanicí techniku Vyšehrad a naučili jsme se pár nových věcí. Pro televizi Inbox Denis Ivaščenko.